Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu Požních Turkovi a vítám vás já, Gabriela Sodláčková, a budu se ptát europoslance Filipa Turka. Ahoj, Filipe. Ahoj, Gabriela. My jsme minulé skončili takovým, řekněme, plamenným tématem, které se stalo plamené až poté na sociálních sítích, kdy jsme vám vlastně vysvětlovali jednotlivé hlasování v Europarlamentu, relativně, respektive ve Štrásburku. A tak nějak jsme trošku předělávali infografiky, které dělá Europarlament přehledně. A my jsme je předělávali do infografik těch konkrétních jednotlivých bodů. Vám se to moc líbilo a my se k tomu proto dneska ještě malinko vrátíme a budeme se věnovat hlasování, které čeká Filipa v příštím týdnu ve Štrásburku. Ale ještě předtím na takové to rozpovídání, ať tě hned nedrtím hlasováním, kterého máš už asi plný zuby v Europarlamentu, se tě zeptám na takové trošku odlehčující téma. A já tady mám obrázek, který říká pivo s Orbánem, koňak se Salvínim, Filip Turek boduje u patriotů, žádní náfukové jsou gentlemani. A já tu odcituji Express.cz, který píše, Turek je v kurzu. Turek se usadil rychle v Bruseli a buduje si v Bruseli, víš, oni používají naše sklonění. Ne, v Bruselu. To jsem opisovala doslova z jejich Instagramu. Já myslím, že to jsi napsala špatně. Já si myslím, že jsme něco jako Čapek. Jo. Že vymýšlíme nová slova. A buduje si kontakty na evropské scéně. Europoslanci ho přivítali s otevřenou náručí. Za poslední týdny stihl potkat například maďarského premiéra Orbána, o tom jsme tady mluvili, to bylo vlastně na oslavě Miloše Zemana, a místopředsedu italské vlády Mattea Salviniho. V týdnu jsem byl taky s Orbánem a s dalšíma lidma z Patriots for Europe. A tam právě to byla... Máš nacistický šaty, Gabriel, měl by se stydět. No, já se k tomu ještě vrátím. Nacistické šaty Filip jako zmiňuje z důvodu, že tam je takový ten starý meandros, za který obvinovali Filipa hlavně. Ti, co ho mají rádi taky. Tak, že je nacista, tak. Já se teda vrátím ještě k tomu Salvinimu a Orbánovi. To bylo teda na jedné akci, kde se s nima viděl minulý týden. No, v týdnu jsme měli večeři s patrioty a byli v Bruselu všichni, byl tam samozřejmě tam, ne na té večeři, ale byl tam i Zelenský a Fiala a tak dále. A byli tam i silní představitelé zemí, které mají souvislost s patriotama, z naší frakcí. To znamená, tam byl Gert Wilders, byli tam, myslím, jsem se krátce pozdravil, my jsme měli nějakou velkou společnou večeři a tam já mám to štěstí většinou na Viktora Orbána, že jsme zase seděli teda úplně jako u sebe a u stolu jsem byl samozřejmě i s našima lidma, s našima kolegama, s Andrej Babiš tam přijel a byla tam Klára Dostálová, plus tam byly ještě nějaký další lidi. A vlastně nový člen Patriotu z Polska, plus jeho kolega, tak ty seděli taky tam vedle mě, takže s ním jsem něco povídal, takže to bylo velkolepý. A potom ten večírek byl fenomenální, že ty lidi jsou všichni velmi úspěšní a velmi schopní ve svých zemích. To znamená, že evidentně ty schopnosti jsou někde vidět, to znamená, když se s nima bavíš a když se s nima celý večer, tak to potom má poměrně jako dobrý důsledky na tvoje vnímání toho, jak oni fungují v těch jejich zemích. A konkrétně, já nevím, Harald Wilimský ze Svobodných z Rakouska, tak s tím jsme zůstali úplně jako poslední a to bylo takový hodně příjemný. S tím jsme pili taky ty koňaky a s Mattem Salvinim jsme si taky ťukli koňakem. A tam se mi líbí, že Matteo Salvini hodně silně vnímá motoristickou stranu v České republice. To znamená, motoristi jsou pro něho, jakože si to pamatuje, reaguje na to extrémně pozitivně a vlastně jako motoristé sobě jsou vlastně velmi pozitivně vnímáni všude, protože tam ta myšlenka je úžasná tím, že v 80. letech byla ta strana motoristé ve Švýcarsku a měla úspěch. Tak se všem právě jako líbí takový znovu zrození, ne ve Švýcarsku, ale v České republice, takže a Petr Macinka právě byl
na velký Patriots for Europe akci v Itálii, kam já jsem bohužel tam nemohl, to byla nějaká neděle, když jsem, teď už nevím, proč jsem nemohl, a byl tam Petr Macinka beze mě, nebo ne místo mě, protože jsme měli asi spolu, a měl tam nějaký projev a velmi tam dobře zapůsobil, takže jako velmi přátelský setkávání, no, celý týden to bylo poměrně brutální, a ono hlavně po tom, co měl ten mnohahodinový hearing Viktor Orbán na půdě Evropského parlamentu, tak se opravdu ten parlament rozdělil na dva tábory, dá se říct. A co mě velmi potěšilo, tak opravdu mnoho členů z ECR, nejenom Patriots for Europe, ale i z ECR, a jeden člen z EPP, tak ve stoje tleskal Viktoru Orbánovi, a samozřejmě ty Nerudoví a Niedermayerové tam se na něj otáčeli, úplně se šklebili, úplně bylo špatně, že někdo z EPP tam měl za prvý projekt, kde ho podpořil, krátkej, velmi výstižnej, a byl teda jako jeden osamocený, byl jich tam jenom pár v tom EPP. V tom ECR těch lidí bylo víc, samozřejmě ti naši čeští europoslanci jako se mračili, že já nevím, že třeba polští kolegové, velmi jeden, myslím, že úplně nejúspěšnější nebo nejpopulárnější polský europoslanec za ECR, tak ten seděl takhle dva lidi vedle mě, velmi se často sedí, že má taky příjmení od té, tak ten Viktorovi Orbánovi tleskal ve stoje, řval tam, prostě fandil mu, tak samozřejmě těm našim členům ECR, kteří směřují na tu levicovou stranu, pokukují, že by si asi měli přesednout, tak těm se to moc nelíbilo. No a od toho momentu tam jako cítíme jakou sounáležitost, protože právě třeba ten Harald Wilimský z těch rakouských FPO, tak ten tam měl pravdy, jsem vlastně Viktorovi Orbánovi nahlas jako omluvil za to, jak se tam chovají ti lidi, a protože tam padaly argumenty typu, že Maďarsko je prostě líheň Rusů pro Evropu, v Evropě a tak dále. A Viktor Orbán si stoupnul a řekl, že Maria, no, v Maďarsku máme 3000 Rusů a vy tady, paní z Německa, socialistko, vy máte 300 tisíc Rusů v Německu jako aktuálně. No, takže a nebo mu říkali, že má nejvyšší daně. Oni tam mají nějakou velmi nízkou rovnou daň, mají nejlepší zdanění v Evropě, a oni mu tam říkali, že má nejvyšší daně a že je oligarcha, a pak ho jej uráželi a korupce, a to nebudu opakovat, obviňovali ho z korupce, obviňovali ho z mnoha věcí, a prostě Viktor Orbán 3 hodiny poslouchal urážky, pak dostal 5-10 minut na to, aby se obhájil, tak si udělal poznámky, stoupnul si a během pár desítek minut všechny tak strašně utřel reálnýma argumentama a číslama, který tahal z hlavy, nebo nevím, jestli měl poznámky sebou, už přece on měl velký notes, tak je možný, že ty poznámky už tušil, který na něj půjdou. Já jsem zvyklý, že si pamatuju hodně čísel, a on tam z hlavy vystřih, jako kolik Rusů je v kterých evropských zemích. Samozřejmě v Německu, ve Francii. Ty, co tam řvali nejvíc, tak jich je samozřejmě tam těch Rusů nejvíc. Že jo? Takže to bylo vtipný, že mu říkali, to říkala dokonce ta naše mladá a krásná europoslankyně, mu říkala vlastně něco o tom, že jako z jejich strany hrozí špionáž, že vlastně jako Maďarsko je teď plný Rusů, že jo, tak je to taky komický, že vlastně jako ty lidi tam otevřeně lhali, jako, anebo ukázali úplně svoji jako totální neznalost. A ten Viktor Orbán prostě, Viktor Orbán je něco, Viktor Orbán reálně měl pozici maďarského Václava Havla. Prostě od roku 89 ho lidi milujou, od 80. let předtím byl disident, byl vlastně tvůrce toho svobodného Maďarska a má tam takovou podporu, kterou prostě nikdo jiný nemá. Takže my si můžeme myslet o jeho politice, co chceme, ale oni mají na svoji národní politiku právo jakýkoliv, a to tam právě pochopili i někteří ty lidi z EPP, i někteří z ECR, a ten člověk z toho EPP to řekl prostě, že se taky, že mu to líto, že prostě on má nárok si ve své zemi dělat právo, jaký chce, a ta Evropská unie je prostě unie přátelská a není od toho, aby ho tam mistrovali, aby ho učili, jakou má dělat demokracii v EU a že nemá vystupovat proti neziskovkám a tak dále. Tady samozřejmě my víme, jaký jsou neziskovky zlo, a on si dovolí samozřejmě proti něm něco dělat, takže to samozřejmě schytává. Ale jeho jeden z nejsilnějších argumentů, abych tady celou dobu nemluvil o Viktoru Orbánovi, protože já samozřejmě i třeba za covidu ví, že jsem měl velký výhrady k jeho zastropování cen, třeba, nebo když začala válka, zastropování cen paliv. Jo. To jsou věci, které mě samozřejmě vůbec nevyhovujou.
ale já nebudu mistrovat Maďary, jak oni si mají dělat svoji politiku. Prostě my jsme frakce národních států a Viktor Orbán je nejpopulárnější politik v historii Maďarska a prostě je zázrak, že to drží od toho momentu toho disidenta, toho člověka, který jako pomohl porazit ten komunismus a teď ten komunismus z té Evropy poráží znovu. Takže já mu v tom fandím a jeden z nejsilnějších argumentů tam byl, když oni mu říkali, že on ohrožuje demokracii, tak takhle jako ukázal na tu pravou, na tu obrovskou frakci, tu naší Patriots for Europe, kde prostě my jsme třetí největší frakce a on říkal, my máme obrovskou většinu v maďarském parlamentu, prostě desítky let a nebo já teď nevím, od jakého roku, jestli 11, nebo kdy měl ten velký úspěch ve volbách poprvé, po nějaký době, ale rozhodně tam neděláme žádný kordon sanitér, jako tady. Teď to vůbec oni nevěděl, jak na to reagovat, že jo? Protože to je vlastně nejvíc nedemokratický prvek, že vyloučíš z debaty třetí největší subjekt, jenom protože říká něco, co se ti nelíbí. Takže Viktor Orbán prostě úplně úžasný, takže tam to byl prostě zázrak, to, co on předvedl, to bylo fenomenální. Někdo část toho jeho projevu přeložil do češtiny, zrovna dneska ráno jsem to četla a musím říct, že to byl opravdu projev par excellence, takže já ho tam pustím vám. To nebyl asi jako jeden projev, ono to bylo vlastně v 9 ráno začal to jeho grilování takový jakýsi. V 8 ráno měl tiskovku, tam se ho pokusil někdo napadnout, byl to takový klasicky v té modré mikině, modrá mikina, myslím, že dokonce taková ta modrá mikina EU, nevím, jestli tam byly ty hvězdičky, ale byla to ta modrá. Den předtím jsme měli s ním byro, to znamená zasedání Patriots for Europe, kdy jsme byli jenom v přátelském prostředí, tam byli členové vlastně naší frakce a Viktor Orbán, Jordan Bardella, takhle vlastně jsme měli nějaký povídání. A předtím jsme se potkali teda na narozeninách Miloše Zemana a teď jsme se potom potkali na té večeři po tady tomhletom dni, kde on od 9 od rána asi do 2 do odpoledne. Ten samý den já potom jsem tam měl ten svůj projev o automobilovém průmyslu, mimochodem to bylo ten den. Ale to bylo, já nevím, ve 3, ve 4 odpoledne, nebo nějak tak. A on byl od 9 do 2 a vždycky 2 hodiny mu tam nadávali prostě ty úplně nejhorší, nejprimitivnější lidi z těch nejprogresivnějších stran a on potom během pár minut všechny strašně utřel. Takže já nevím, který z těch projevů si viděla nebo slyšela. Dokonce v jeden moment mi v těch sluchátkách nefungoval překlad z maďarštiny. Když ten projev byl úplně nejlepší, tak najednou ty překladatelé úplně nevím, jestli to byla technická závada, ale jako opravdu jsem tam neměl teda pocit jako nějaký demokracie v tom parlamentu. Takže já jsem rád, že se s těma lidma můžu i díky existenci té frakce blíže setkávat a blíže bavit, protože si myslím, že to je jediná budoucnost pro Evropu, je vytvořit silnou Evropskou unii díky tomu, že budeme mít silné národní státy. A změnit absolutně ty pozice Green Dealu, změnit pozice masové migrace a obnovit konkurenceschopnost Evropy, což je hlavní téma maďarského předsednictví, které teď začíná, proto měl ten hearing a oni ho nenechali o tom mluvit. Oni ho od 9 od rána do 2 do odpoledne, kdy on měl mluvit o programu maďarského předsednictví, to znamená obnova konkurenceschopnosti Evropy, to znamená to, co furt říkám, je prostě Green Deal, je prostě likvid, díky tomu nejsme konkurenceschopní. Tak oni ho o tom nenechali mluvit. Prostě on o tom nemohl mluvit. Takže zase se děje to, že politik s jasnou politickou vizí jde před Europarlament nebo před jakýkoliv média, že chce přednést nějaký své politické pozice a oni ho o tom nenechají mluvit a útočí na něj osobně. Takže tak. No tak ono, to totiž maďarské předsednictví asi nebude totéž, jako bylo předsednictví naší vlády v loňském roce, protože... Druhá polovina 2022. Tak, tak. Druhá polovina 2022, jo, kdy tak, naše vláda předvedla v čele s premiérem Fialou a teda tam místo předseda, že jo, Saša Vondra, tak předvedli vlastně, oni vycizelovali ten Green Deal, prostě vycizelovali Euro 7, že jo, teď na oko proti tomu začali bojovat. Bohužel je to teda hodně smutný. Já jsem teď byl na skvělém rozhovoru Echo 24. Ano, Echo 24, byl jsem v salonu. Byl jsem v salonu Echo 24. Je to teda bohužel pod Primem. Pokud nemáte, tak se doporučuji koupit aspoň tento článek. Já jsem to viděla celý. Stojí to opravdu za to. Byl jsi tam ty, byl tam Saša Vondra a byl tam Pexa, což teda mě musím říct hrozně jako pobavilo. Za prvé, jak jste se ze začátku jako jeli, úplně Pexa jako by tam nebyl. Už tam dělal fakt grimasy na té obrazovce. Dan Kaiser, novinář, ho tak jak si z počátku vynechal, protože jste se tam se Sašou jako vyměnil
vyměňovali nějaký názory nebo argumenty a na konci vlastně taky, kdybyste ho vynechali. Ne, no to si úplně nemyslím, já jsem ho vnímal jinak a hlavně především pan Peksa není zvolen, takže on tam byl jako asi jako říct nějaký svůj. To jsem si kladla otázku, z jaké pozice tam jako je, z pozice úředníka Evropské unie. Já si myslím, že tam byl z pozice dobrýho svědka, kdy tam pan Peksa paradoxně mohl potvrdit moje slova o tom, co teda Saša Vondra a teda vlastně jako místopředseda ODS, co dělali, když teda jako vládli, když měli předsednictví v EU, že jo. Takže bohužel já jsem se tam dozvěděl, že se musel schválit Euro 7, že se museli vytvářet Green Deal a všechno, že kdyby to neudělali oni, tak by to stejně to předsednictví po nich udělalo stejně. Tak a když jsem řekl, že se proti tomu Švédové postavili, tak mi bylo řečeno, že matu lidi a pomalu na mě Saša začal křičet, že lžu. Tak jako na takovou lež se nedá reagovat. Prostě já si pamatuju velmi dobře, existuje mnoho článků, kdy byla chválena, bylo naše naše předsednictví chváleno těmi nejprogresivističtějšími, nejliberálnějšími, že z 13 bodů té zelené politiky se jich povedlo asi 9 nebo kolik obsadit za toho našeho předsednictví. Takže někdy bychom se my měli trošičku podívat na to, jak to s tím předsednictvím opravdu bylo, protože já se přiznám, že já jsem to považoval tak, že prostě kdybych byl v té situaci, že tyhle ty věci odhlasuju, tak sklopím uši a řeknu, no my jsme v té době, bohužel, já jsem hlasoval proti, ale zbytek bohužel mě tam nějak něco. Já jsem řekl, to je místo předseda ODS, tak asi je tam nějaký důvod. Já bych se prostě přiznal k chybě třeba, jo? Nebo bych uznal, že ta moje strana selhala a že jsem šel proti ní, nebo nějak bych to řekl. Jo? Tohle bylo pro mě děsivý. Já jako když někdo řekne takový nesmysl, tak já na to nemůžu moc reagovat, jsem se nechtěl jako hádat, ale myslím, že bychom někdy to naše předsednictví měli kompletně rozebrat, protože teda těch článků, těch svědectví a hlavně těch hlasování tam proběhlo opravdu hodně. To můžeme se podívat zpětně na to hlasování určitě. A my jsme to teda mimochodem ale v jednom z našich předchozích a předvolebních dílů právě rozebírali i předsednictví aspoň teda v rámci toho Green Dealu. Ono totiž ke mně se dostala informace, že pan Kupka se chce stát předsedou ODS a vlastně jako co jim zbývá jinýho, než teda oni vidí, že mě před volbama zabrali podle nich, oni to čtou, takže mi zabrala automobilová tematika, tak oni teď dělají největší obhájce automobilového průmyslu, což je teda nejvíc směšný, protože oni jsou ti, co ho podrazili, jo. A vím, že Saša ještě před půl rokem v debatách předvolebních vyprávěl, co si o syntetických palivech a o budoucnosti. Měl pupínky na mozku z toho. A teď už teda doufám, že teda už společně budeme opravdu bojovat za ten automobilový průmysl. No, ale dělat z toho, že oni jsou ti bojovníci za automobilový průmysl, oni co to způsobili, že oni zapálili ten les. A ODSka je známá tím, že jede hodně podle průzkumů veřejného mínění. Otázka, jestli jsou ty průzkumy veřejného mínění, jestli nejsou tak trochu cinknutý, jak se říká. Ale dobře, pojďme teda dál od toho, nebo možná ještě ne. Pojď nám říct, ty tam máš totiž fotku se Salvínem. Ano. Tak mě jako zajímá, já vím, že mi to možná říct nemůžeš, nebo nechceš, nebo ani neřekneš, ale zajímá mě, jako jaký je to člověk. Ty jsi se Salvínem viděl poprvé? Jo, my jsme se tam viděli poprvé. Protože na všech těch akcích nebyli všichni vždycky, takže třeba Gerta Wilderse nebo Matea Salviniho jsem viděl poprvé osobně takhle jako na blízko a působí teda velmi mile. Působí opravdu mile, usměvavě. Na to, že mu teda jako prokuratura v Palermu teďko hrozí mnohaletým trestem odnětí svobody za to, že odmítal pustit do přístavu lodě neziskovek s migrantama, tak mi přijde, že on cítí tu obrovskou podporu od nás od všech, že jo. V Itálii má obrovskou podporu a všude je to prostě hrdina. Je to první bojovník, první opravdu jako celoevropský nebo celosvětově známý bojovník proti řízený masový migraci, která má likvidovat Evropu. Tak a jak jsem říkala, my jsme minule probírali vlastně ty konkrétní infografiky, které připravuje Europarlament přehledně a my jsme vytvořili takovou jako infografiku jednoho z těch bodů hlasování, protože jak jsme vám tady vysvětlovali, tak třeba jedna ta rezoluce se skládá opravdu často z mnoha přídomků bodů, nebo nevím, jak to mám nazvat, který musí tady každý europoslanec odhlasovat. Buď teda plusem, minusem, to znamená ano, souhlasím, ne, nesouhlasím, nebo zdržel se, anebo tam chybí. A my jsme vám vlastně ukazovali na jedné z těch infografik, kdy Filip
pustil tu infografiku do světa, že ne vždycky, ne v každém bodě toho hlasování je Filip jak proruský, tak jak ho nazývají ostatní. Filipe, já se tě tak jako blbě zeptám, ale tu infografiku, co my jsme tady minule ukazovali, to byla vlastně pro příklad, my vám ji tam teď pustíme znovu, aby lidi viděli, že opravdu v těch jednotlivých bodech hlasování se třeba i Saša Vondra, Veronika Vrecionová, já nevím, Gregorová, Zdechovský a podobně, můžou naopak tvářit mnohem proruštěji než ty, ale když pak teda schválí tu celou jako rezoluci jako takovou, tak ji schválí i s těma všema bodama, s kterýma nesouhlasili předtím. A já se tě tak... No, jako... oni souhlasí se všema. No, ano, tím celkovým hlasováním. Tím, že jí odsouhlasíš, tak souhlasíš s tím, jak je ta rezoluce blbě napsaná, nebo případně pokud se tam povede zázrakem, což se nepovede, něco změnit, tak souhlasíš vlastně se vším. Ano. To je ten princip, jestli mě to necháš domů, že už jsi se zeptala blbě, tak jako moje provokace touhletou infografikou je otevřít diskuzi o tom, že v každém normálním parlamentu se hlasuje o tom, jak má nějaký zákon vypadat. Jo? Nevím, ty jsi to trošku zamotala. Ty máš nějaký text, nějaký rezoluce a pak se hlasuje o těch jednotlivých částech té rezoluce a hlasuje se potom jako o tom celku. No a pokud ta rezoluce je plná nesmyslů, tak je potřeba o těch rezolucích jednoznačně nějak částečně hlasovat. Pokud se to nepovede, tak je blbost odhlasovat ten celek, protože odhlasuješ všechny ty nebezpečné věci, co tam jsou. Což jsou, já nevím, rakety dlouhého doletu pro Ukrajinu, které můžou rozpoutat třetí světovou válku. 0,25% od všech států NATO a od všech států EU, jak má EU rozhodovat o tom, který státy NATO mají, že Američani musí na věky posílat na Ukrajinu 0,2% HDP. A takovýhle nesmysly tam byly. A já jsem chtěl ukázat, a radím to teď i svým zahraničním kolegům, že vlastně to je teď jako moje tajná největší, nejbrutálnější zbraň, protože ty opravdu jako ty hořej, na Twitteru hořej všude, protože oni byli zvyklí, že tam roky jsou jako automat na hlasování. Že jakákoliv rezoluce, která přijde, tak se automaticky odhlasuje. To je princip europarlamentu. Každý jiný parlament debatuje, diskutuje o tom, jak ta rezoluce má vypadat. Kraviny se z toho dávají pryč, lidi se tam hádají a tak dále. Tady ne, tady máš pár vteřin na hlasování, den předtím dostaneš pozměňovací návrhy a nemáš, nebo můžeš tam nějaký návrhy vložit a oni odmítají debatovat velmi často o těch návrzích. A když se o nich hlasuje, tak všichni to bojkotujou, nechtějí žádný změny a automaticky se prohlasovávají, protože jsou líní to číst velmi často, tak se automaticky prohlasovává úplně všechno. V momentě, kdy někdo nesouhlasí s tím textem té rezoluce, to znamená nesouhlasí s tím modelem, že Europarlament má pouze být automat na odhlasovávání všeho, co dostane, tak dostane přes prsty, udělá se infografika tak, jak proti rezoluci a udělají se články, že Turek hlasoval tak, že by z toho Rusko mělo mít radost a tak dále. Dělají to novináři na zakázku, jsou placení a oni ani neumí, nebo se ani nevyznají v tom, jak hledat to jednotlivé hlasování na stránkách Evropského parlamentu, protože když to rozklikneš, tak tam máš všechny ty jednotlivé body, což ten Rus, který analyzuje ty lidi, kteří jsou proruští nebo kteří jsou protiruští, tak si to samozřejmě rozkliknout umí, takže vidí, že když někdo hlasuje pro dodávky zbraní na Ukrajinu, tak asi nebude proruský, pouze nechce, aby dostali zbraně dlouhého doletu, že jo? Což je třeba můj případ. A oni takhle manipulují s tím, když někdo jim šťourá do toho, že chce tu rezoluci odhlasovat s nějakýma bodama, který jsou správný, na který má mandát Evropský parlament, to je další věc, že musíš hlasovat o těch věcech tak, že si můžeš dovolit o nich hlasovat. Já nemůžu určovat prezidenta Venezuely z pozice Evropského parlamentu, to Evropský parlament neví a rozhoduje o všem po celém světě, je to směšný, je to trapný, je to smutný, je to protiprávní, je to prostě zoufalý. Takže já jsem tím otevřel tu debatu, radím to teď mým kolegům ze zahraničí, z jiných frakcí, protože myslím, že tenhle můj nápad je geniální, jak jinak. A donutil kvičet ty, kteří tam nebyli, donutil je mě opět urážet a tak dále, protože já nevím, Zdechovský něco psal mi na Instagramu něco o tom, že manipuluje lžu, přitom tam je jenom nula. On tam vůbec nebyl ten den, kdy se hlasovalo o té rezoluci v Ukrajině, takže asi to hlasování až tak důležitý nebylo. A u té druhé rezoluce v Ukrajině, kterou tady zrovna mám před sebou, ty rakety dlouhého doletu, tam sice byl Zdechovský, ale zdržel se. Ale zdržel se, no. U těch zrovna raket. No, tak to je v pořádku, tak jako zdržet se taky je pozice, jako jo, ale asi to zase až tak důležitý není, když se zdržíš nebo když tam nejseš.
Nicméně, já tím ani nechci říct, že oni jsou proruští, protože takhle hlasovali. Já jsem jenom chtěl ukázat, jak oni se nefér chovají, když nazvou proruským někoho, kdo hlasuje proti rezoluci, která je jenom rezoluce, je to jenom postoj. Není to reálná pomoc Ukrajině, to jsme vysvětlovali už dvakrát. A oni jediný, co mají, je špinit svoji konkurenci tím, že mu dají nálepku proruský. No a já tohle prostě odmítám. Já si myslím, že v Europarlamentu mají pracovat gramotní lidi, kteří budou diskutovat o tom, jak jakýkoliv hlasování, který se bude týkat čehokoliv, má vypadat. Když tam budou blbosti, tak mají hlasovat proti těm blbostem a ne se chovat jako automat na hlasování. A tam je vidíš, že třeba ECR a další frakce vždycky oni ti rozdají, jak hlasuje frakce a oni hlasují s ní a ani to nečtou. Takže pak jsou v šoku, jakou blbost hlasovali. Nebo tam byl argument, teď to byl návrh levice, který vyzýval v tom paragrafu 3 pro stažení vojsk ruských vojsk z Ukrajiny a proto, aby Rusko nevyhrožovalo Evropské unii, což v tom paragrafu 1 nebylo, což byl ten hlavní rozdíl. Tak oni vlastně nehlasují proto, protože to navrhla strana, s kterou oni jako nekamarádi. Mm-hmm. Takže oni neřeší, jestli ten text je smysluplný. Ale kdo ho podal, jo? V tom případě já bych měl jako patriot hlasovat automaticky proti úplně všem textům, mm-hmm. které jsou podány ostatními subjekty, což nedělám. Já se snažím hlasovat v těch jednotlivých paragrafech tak, aby oni se naučili číst, aby si uvědomili, že tam jsou lidi, kteří se snaží o to, aby ty rezoluce nebo ta legislativa by měla nějakou správnou podobu. Pokud oni to nechápou, jak to funguje, pokud někdo z nich sedí 5-10 let v Europarlamentu a nepochopil, že parlament je od toho, aby diskutoval o podobě zákona, když to takhle zjednoduším, tak tam nemají co dělat. Hmm. A ukázalo se na tomhletom, na té naší infografice, kterou tady doufám ukážeme znovu a kterou já budu vytvářet po každém hlasování. A tím je teda budu vydírat a doporučujem, aby přemýšleli nad tím, jak budou hlasovat, protože my nespíme a s celým týmem to analyzujeme tu noc, kdy my to dostaneme těch pár hodin předtím, že tak na tom makáme. A taky se stane chyba, že jo, taky můžeš potom opravit. Já jsem, když jsme schvalovali peníze, imaginární neexistující peníze pro střední a východní Evropu po povodních, který jsme nedostali, ale jenom jsme hlasovali o tom, že bychom jako si je zasloužili víceméně, tak jsem tam omylem odhlasoval to, že za to může klima a že bychom měli bojovat proti klimatu a tak dále a že za ty povodně může samozřejmě pouze produkce CO2 a že bychom měli držet Green Deal. No. Tak jsem to tam omylem odklik, protože ono se hlasuje asi 40krát za minutu, je to strašně rychlý, ale máš potom možnost to opravit. Takže já si hned vždycky udělám poznámku a pak říkám Antonino, prosím tě, oprav to tam, já jsem tam odsouhlasil, že za to, že prostě se vytopily města na Moravě, nemůže duha, která tam zablokovala stavbu přehrady, ale že za to může samozřejmě to, že tady máme továrny a auta, takže to se pak muselo opravit. Jo. Nicméně ty hlasování samozřejmě oni nemají velmi často až takovou váhu, ale já jsem jim chtěl ukázat, jak oni to používají proti mně, jak vlastně, jak alibisticky, pokrytecky, jak nechutně oni se chovají, že to ani nečtou a že automaticky v těch jednotlivých hlasování o podobě zákona se zdržej, nebo tam nejsou, nebo jsou proti, nebo jsou pro. Mačkají to úplně náhodně, anebo to neumějí přeložit správně, nebo já nevím. A na konci vždycky jenom jsou pro. Protože to je pro evropský jakýkoliv návrh automaticky. To doporučila frakce pravděpodobně. Pro evropský, já nevím, jaký. Já se tady zastavím u pár věcí. Zaprvé mě zajímá, já za chvilku přečtu argumentaci naší kolegyně Lynn Turky, která je ve Filipově týmu a napsala takovou hezkou argumentaci o tom, jestli teda Filip je nebo není proruský. A myslím si, že stojí za to jí to přečíst. Ale doptám se tě ještě asi na dvě věci. Ty říkáš, že oni hlasují dost často podle toho, jak se teda očekává, jak mají doporučenost frakce a tak podobně. Nebo náhodně nebo nehlasujou a pak teda jako hlasují ten celek. Ale teď je v celku jedno, jestli se bavím, teď se bavím asi spíš o tom celku, o tom hlasování. Není ale běžný a to je úplně jako jedno vlastně, jestli na půdě Evropské unie nebo na půdě jakékoliv politické sféry, jako politikaření a obchod i s těma hlasy, takový to jako, já to teď řeknu úplně laicky, jo. Myslím si, že většina lidí nad tím tak i přemýšlí, není běžný nějaký kupčení s hlasy a teď řeknu příklad, úplně blbej, ale
Pokud ty třeba bys měl odhlasovat, že Maduro teda není oficiálním prezidentem Venezuely a stal se jim ten druhej, což se teda stalo, což prošla ta rezoluce, ale ty vlastně víš, že to stejně nějak neovlivníš, protože ty těžko z Evropské unie ovlivníš nějakého prezidenta Venezuely, takže je to vlastně úplná blbost ta rezoluce, je to jako takhle papír symbolický, který takhle jako hodíš z okna a vlastně se tam tím zdržujete. Tak nemůže to třeba být částečně tak a třeba to ani jako mi neodpovíš, protože mám si chvilku, ale nemůže to být částečně tak, že ten dotyčnej řekne, ale jo, já tady budu hlasovat pro, protože mě je to vlastně jedno a já nevím, Italové ode mě z frakce budou rádi, když jim tady dám jako pro a oni mi pak zas dají pro v nějaké rezoluci, kterou já budu potřebovat. Určitě to takovýhle uvažování tam může na některých úrovních fungovat. Ale když to jsou rezoluce, které neznamenají vůbec nic, tak je to spíš ukázání pozic. A třeba zrovna u té Venezuely, tam to třeba bylo důležité pro Španěly a tak dále. Já jsem se zase říkal, já jsem zvolený lidma, abych hlasoval podle nějakého svého svědomí a morálky a úplně to kupčení, pokud vyloženě nebude nějaký, jakože to nebude o něčem zásadním, tak si myslím, že ano, ale já přeci jenom respektuju nějakou svoji vnitřní integritu, morální, etickou a z jakého důvodu já jsem tam šel. To znamená, určitě tam je plno hlasování, kde já jsem hlasoval třeba sám proti celý svojí frakci, což jako je zvláštní, ale já s tím nemám problém, ale my jsme frakce národních států, to znamená, na mě se tam nikdo mračit nebude. Jenomže když v jiných frakcích budeš hlasovat jako vyloženě silně proti něm, tak tě z ní můžou vyloučit, nebo můžeš jít na kobereček. Takže to je taky zajímavý. Dokonce zelení měli jedno období, že si řekli, že budou hlasovat všichni tak, jak chce frakce. A vydrželo jim to nějakou dobu. Jenomže tak to jsou totální pokrytci, že? To jsou jako zločinci, melounoví komunisti. Takže tímto chvilku vydrželo, pak se rozhádali před volbama, protože před volbama už museli hlasovat podle toho, jak chtějí samozřejmě voliči slyšet, že hlasovali a ne podle toho, jak chtěla frakce. Takže jim to vydrželo několik let až skoro do voleb. Jo, takže ono se to dá udělat tak, že jako vlezeš do frakce a za to, že v ní seš, tak budeš hlasovat tak, jak chce frakce. Takhle já nefunguju. Dobře. Ale dobrá otázka, velmi dobrá otázka. Tak mám tady vlastně otázku na ten čas, ty jsi říkal, že jsi tam hlasuje třeba nějak 40krát za minutu. Já jsem se teda o tom bavila právě z Lin, z tvýho týmu, která tady ty věci má jako nastudovaný a tam mi říkala, že to je opravdu šíleně rychlý, že tam musíš jako během 5 vteřin prostě zmáčknout a že ještě to máš takové jako krabičce, že není vlastně vidět na tvoje prsty, že musíš zmáčknout a teď se můžeš samozřejmě splíst, pak máš teda nějakou dobu na opravu u něčeho konkrétního. Že ale hlavně, a to mě jako zaujalo nejvíc, to se tě chce tady slovak opravdu je, že ty dostaneš ty materiály strašně jako chvilku před tím. Respektive, vy teď máte před sebou vlastně hlasování. Ve Štrasburku třeba úterní body tady mám i sebou, já tam jeden z nich chci se k němu dostat. Máme 3 a ty další 2 dostaneme těsně před. Víceméně. Jo, tak a prý do 7 do hodiny jako do večera to snad nějak musíš dostat a v poledne druhý den se hlasuje. Ano. To znamená, že máš opravdu jenom noc a ráno ty na to. Ty od rána jsi v parlamentu, do večera jdeš na večeřinu a v 7 ti najednou přijdou materiály, kterých je poměrně dost a do druhého dne musíš kompletně jako nastudovat a jako probrat je, jak vůči těmhle věcem, jaký máš stanovisko. Uh-huh. No a ty věci, ty stanovisko jsou vůči třeba Moldavsku. Nebo vůči ženám v Iránu, nebo v Iráku, nebo v Afganistánu. To byly taky příklady. Takže ty vlastně musíš nastudovat tu situaci v těch daných zemích a hlasovat jako rozumně, že jo? Jako oni to všichni odklikají, protože frakce jim vypracuje, jak mají hlasovat. Ale já tím, že jsem nezávislej, tak já se snažím hlasovat, nebo nezávislej jsem v Patriotech, byl jsem nominovaný Motoristy a Přísahou, takže oni ale samozřejmě všichni respektují, že já mám nějakou svou integritu, která prostě je zárukou toho, že hlasuju rozumně a racionálně. A soudní většina mých voličů je konzervativně liberálních, svobodomyslných, prozápadních, jo. Ale nemáme rádi to, kam se žene ten Západ v tenhle ten moment. To znamená, my důvěřujou, že i když na novinkách a v právu napíšu, že jsem hlasoval pro Rusky, no tak ty lidi z toho mají srandu a samozřejmě jako vlastně to berou jako pochvalu. Jo. A občas to musí člověk někomu vysvětlovat, ale většinou ty lidi mi absolutně důvěřují a většinou jenom ti placení trolové tak to jako otvírají a teď vidíš ty profily, že jo, my jsme těch profilů už odhalili desítky, stovky. Teď to jsou prostě vytvořený profily, od Pirátů, od Stanu, od ODS, nevím od koho.
Dřív je hodně před volbama sociální demokracie měla silný trolí farmy. Nevím, z jakého důvodu, kde na to vzali, že skoro socdem nějaká neexistující subjekt, který se teď snad teda nějak jako přičlenil ke Stačilo, ať ty levičáky máme všechny v jednom balíčku. To uvidíme. Nicméně konečná ženský v jednom kurníku to většinou nefunguje. To nevím, ale každopádně, když se podíváš, tak v tom Europarlamentu tu práci odvádí třeba ta paní Konečná z komunistů jako vlastně mnohem líp než všichni ze Spolu, nebo jak se to jmenuje, že jo? Protože ty za prvý hlasují úplně někdy úplně jinak, někdy úplně rozdílně, co se týče Green Deal, stojí úplně proti sobě. Co se týče Ukrajiny, tak vlastně všichni by posílali rakety na Moskvu a nic nevědí o teorii mezinárodních vztahů a byli by schopní opravdu rozpoutat třetí světovou válku kvůli Ukrajině. A to i třeba Pirátka, že jo, která vlastně by měla být hippík, který je proti asi jako tomu, aby se eskaloval válečný konflikt do třetí světové války. Že jo. I přesto, že to, aby skončila válka, může být k tomu může být i cesta to, že podporuješ vojensky Ukrajinu. Jo. To není, jako to se nevylučuje. To je, tam musí akorát k tomu být ta diplomatická cesta a ty dodávky musí mít nějakou podobu. Můžou to být dodávky humanitární, může to být humanitární pomoc, může to být vojenský ve smyslu, pomáháme vám likvidovat miny, pomáháme vám likvidovat munici nevybuchlou a tak dále, pomáháme vám zdravotně, že jo? A posíláme vám zbraně na obranu na linii, které jsou normální konvenční zbraně, ale pokud jde o zbraně dlouhého doletu, tak říkáme dost, jo? Protože všechno má své pravidla. I válka má své přísné pravidla. No tyhle lidi to vůbec nerespektujou. Já nechápu, jak můžou být jako poslanci prostě, jo? Takže to je na tom hodně smutný a právě to parciální hlasování o podobách těch jednotlivých rezolucí dokonale dokresluje to, jak oni jsou mimo, jak jsou nekompetentní, jak jsou i amorální svým způsobem, anebo jaký jsou to pokrytce. Takže to je to, čím já teď budu terorizovat všechny svoje kolegy v Europarlamentu a budu to, a radím to už svým zahraničním kolegům, nikdo s tím nepřišel. Mně to přijde taky vtipný, že číst podobu rezolucí před tím, než se odhlasuje, je něco, jakože to je něco převratného, ale jsem vlastně první, kdo s tou infografikou přišel. Myslím, že ty si nějak vypracovávala, takže za to děkuju, ale ten vlastně můj nápad, a vlastně nápad. Geniální nápad a najít ty paragrafy, jednotlivě ukazovat to a mluvit o tom a vlastně, jak jsme si zazelenili to moje hlasování, ukázat, jak hlasovali ostatní, tak to vlastně budeme dávat do nějakých grafických podob a budeme tím vlastně jako odhalovat ty lidi. Já moc tímto děkuji Lin Turky, kolegyni naší, která mi pomohla se v tom trošku začít vyznávat. Je to hodně, viď? Já teda přiznám, že já jsem byla teda nemocná tento týden, tak jsem měla často mležet a opravdu každý den z postele jsem si studovala evropské rezoluce i zpětně, abych teda jako chápala, kde se to dohledává. Každý den jsem volala o pomoc právě naší kolegyni Lin a to vám z toho takhle jako praská hlava, takže člověk se pak nemůže divit, že MEP, tedy takzvaný europoslanec, má tolik jako asistentů, který mu to musí přes tu noc vypracovávat, protože obzvlášť, když ten materiál dostanete večer předtím, se všema těma připomínkama těch konkrétních europoslanců, kteří tam budou hlasovat, tak to je opravdu šílený. A já se tady dostávám zrovna k té argumentaci, kterou bych tady ráda přečetla a za ní děkuji ještě jednou kolegyni Lin. A já vám tam dám zrovna její fotku v postprodukci, abyste viděli, že Filip si vybírá do týmu samé krásné lidi. Ženy hlavně, že jo? Ženy, i muže. Antonino je taky no, Antonino je krásný, ale je tam jeden, že jo? A jinak, je pravda. A jinak vlastně máme tam, dobře, máme tam Lukáše, máme tam Matyáše, dobře, ale jako hlavní asistenti, jako co se týče toho, tak tam máme dvě ženy vůči jednomu muže, si myslím, že to je docela jako... Tak a pojďme si přečíst, co napsala právě Lin o té proruskosti Filipa Turka. Zdá se, že došlo k nedorozumění ohledně hlasování pro nově vytvořený dodatek. Dovolte mi vysvětlit rozdíl mezi médiem citovaným a proruským textem. A to médium citované je právě to Novinky a Právo, no, který já vám tam teďka dokonce ukážu, to je dokonce z tištěného Práva, kde Filip říká, nejsem proruský. Ale tam on už tam ten stejný autor o pár dní později ten článek v tom Právu napsal mnohem lépe. A už do titulku teda nedal to s tou, že by Rusko mohlo mít z mého hlasování radost. Ale to teda musím říct, že já jsem v ten moment jako velmi ostře zareagoval na to, že to musel být na zakázku, ten musel být zaplacený ten člověk, protože já jsem mu opravdu popsal
poslal jsem mu poměrně slušně dlouhou argumentaci SMS-kama a on na to jako zareagoval úplně stupidním článkem, který ale čte 100 000 lidí, jo. Takže jako mě velmi poškodil. Ale v právu už si dal pozor a už to tam nevypadá tak negativně. Už to vypadá to poměrně těžké, dobře, protože asi pochopil to, co předtím nevěděl, že se teda nepodíval do toho hlasování, jak opravdu vypadá a že mu to ty lidi dávají sežrat s proměnutím. No. To znamená, že on asi dostal asi hranatou argumentaci, možná i hranatý hate od hranatých fanoušků a děkuji za tu podporu, protože já na svém Instagramu Filip Turek prezident a i na Facebooku velmi často, na Twitteru to nemá cenu, tam se hází jenom granáty. Tak vysvětluju to své hlasování a vysvětlím ho i tady. Ono to taky má nějaký dosah, takže já bych, až tohle to komentujeme, se dostal k tomu, že se podle těchto lidí stanu opět ano, toto úterý se staneš opět proruským. To znamená vlastně v den, kdy vyjdeme. Ale ještě pojďme zpátky k tomu právu. Nejsem proruský, dušuje se europoslanec Turek, je článek v tištěném právu, který právě tam zmiňuje to, co jsme my vlastně vypustili v tom našem minulým díle, ty infografiky, a co pak Filip sdílel na sociálních sítích. A pojďme teda přečíst jakoby takovou jako protiargumentaci tomuto článku od naší Leny. Zdá se, že došlo k nedorozumění ohledně hlasování pro nově vytvořený dodatek. Dovolte mi vysvětlit rozdíly mezi médiem citovaným a proruským textem. Novinářem citovaný odstavec 1. Odsuzují agresi Ruska a zapojení Běloruska, požadují ukončení vojenských aktivit v Ukrajině, žádám stažení ruských sil z Ukrajiny, požadují kompenzaci pro Ukrajinu. Takzvaně proruský nový dodatek 3A. Počkej, ale já jsem, oni se nevylučují a jenom chci říct, že i tady s tímhletím jsem neměl problém. Mm-hmm. Jo, to je zajímavé. Ale zajímavé je, že to, co teď ty přečteš, tak s tím měli problém. Aha. Tě jmenovaný. Takzvaně proruský nový dodatek 3A, proti kterému mimochodem hlasovala ODSka, TOP 09, STAN a Piráti. Zaměřuje se specificky na Ruskou federaci, požaduje ukončení použití síly proti Ukrajině, nově přidává požadavek, aby se Rusko zdrželo jakýchkoliv hrozeb nebo použití síly proti členským státům EU, opakuje požadavek na stažení ruských sil z Ukrajiny. Klíčový rozdíl je v tom, že nový dodatek rozšiřuje ochranu nejen na Ukrajinu, ale explicitně zahrnuje i členské státy Evropské unie. To znamená, že hlasováním pro tento dodatek Filip ve skutečnosti zaujal silnější postoj vůči Rusku ve snaze posílit bezpečnost celé EU, to znamená všech členských států EU. Filipovo hlasování tedy nelze interpretovat jako proruské, naopak je to jasný signál odhodlání chránit nejen Ukrajinu, ale i všechny členské státy Evropské unie před potenciálními hrozbami ze strany Ruska. Tak a teď, kdo je tady proruský a kdo myslí i na naše občany? No, takže já to jenom úplně zjednoduším. Ano. Ty paragrafy jsou si velmi podobný. Já jsem samozřejmě byl pro tu trojku, protože tam se to vlastně rozšířilo o tu EU. O nic jiného tam nejde. Že vlastně v tom paragrafu 1 se myslí pouze na Ukrajinu, v tom paragrafu 3 se myslí i na EU, že vlastně jako jak Rusové vyhrožovali, že pošlou rakety do Štrasburku, že jo, po tom hlasování, tak vlastně tohleto je jenom usnesení, že bychom měli varovat, ať prostě to nedělají a ať si to nedovolují. Takže kdo tohleto interpretuje jako proruský, tak je blázen. Proto jsme udělali tu infografiku. Ale my jsme tím hlavně ukázali to, že oni to nečtou. Nebo že hlasují tak, jak chce frakce. Nebo že hlasují jenom proto, že to byl návrh The Left a ne jejich, tak hlasovali proti. No, já jsem se hlavně teda všimla jako jedné věci, nejenom v České republice, ale už i celosvětově, ono to jde dokonce i v té Americe docela jako dost dobře vědět, že jsme takovým jako zamotaném kruhu, kdy jako někdo, kdo se snaží hájit národní zájmy, a je úplně jedno, jestli to je Američan, vadí, nebo my, tom, nebo Maďar. Že v tom paragrafu, pravděpodobně, to si dobře řekla, jim taky vadí, že v tom paragrafu je to, že si Rusko nemá dovolovat na státy v Evropské unii. Ano, na ty ostatní. Jo, oni chrání, kdo ten paragraf 1 hájí jenom Ukrajinu a tenhle ten hájí i Ukrajinu, i evropský státy a jim to vadí, protože prostě to jsou, protože oni vlastně jako mají pocit asi, že bychom se měli starat jenom Ukrajinu. No ta federalizace, že jim tam furt bliká. Národní zájem dostane nálepku. Už hned, on hájí národní zájem, hned dostane nálepku a tím pádem vlastně taková ta, já teď nechci říct, jako méně přemýšlivější část obyvatelstva, protože to si nemyslím, možná i ta, co má méně času, co jako čte jenom ty titulky, jede ten mainstream a nemá často studovat tak do hloubky, tak už vlastně jako nečte ten zbytek, kdo už dostane tu nálepku a tím pádem seš pořád jako v zamotaném kolotoči a už když hájíš ten druhej národní zájem, když jsi to udělal poprvé, už to je jedno, protože už tu nálepku máš. To je jako, to je hodně zajímavý. Teď si toho všímám hodně i u Trumpa.
čemu už mimochodem se dostaneme velmi v brzké době, protože nás čekají volby v Americe. No a já bohužel jsem byl pozván 27. října, jsem pozván na setkání s republikány v New Yorku na podporu Donalda Trumpa, ale bohužel jsem pozván od našeho současného prezidenta 28. října na Pražský hrad a zároveň tam mám ještě mnoho pracovních povinností, takže jsem nakonec musel dát přednost Pražskému hradu, ale můžeme potom do infografiky ukázat třeba moje setkání s Markem od podporovatelů republikánů, s kterým jsem se potkal v Evropském parlamentu. A ten tam teda má málo spojenců, ale potkal se tam tuším ten den s dvěma lidmi a byl mezi nima, takže doufám, že, a teď já jsem si vsadil, že Donald Trump vyhraje 52% a bojím se, že ve skutečnosti teda nevyhraje, ale největší sen by byl potom na tu inauguraci. A kdy jsi vsadil? Před nějakou dobou už? Ne, tak já v momentě, kdy se vyměnila dáma za muže, tak v ten moment jsem to začal považovat ty volby za prohrané a v neděli a ten moment od té doby mám negativní postoj k tomu, že prostě Trump vyhraje. Jak říkám, Trump není úplně dokonalý kandidát, ale je prostě mnohem rozumnější a racionálnější volbou pro budoucnost světa celého a bezpečnost světa, než je Kamala Harris, která je prostě placená, dotovaná zbrojním průmyslem a deep state vládne, ne ona. Je to prostě jenom pokračování Bidena, to znamená nic. Je to prostě deep state s nějakou tváří a vlastně proti tomu je Donald Trump autentickým lídrem, autentickou osobností, která ona opravdu bude vládnout těm Spojeným státům a dá se předpokládat a dá se předpovídat, jak některým věcem bude mít jakou pozici a ne, že deep state zezadu někde ze záhrobí poradí, co má kdo dělat, jako se to děje s Bidenem. Takže v každém případě, no, my jsme se vsadili minulou neděli s pár přáteli. Myslím, že Petr Macinka byl nejvíc negativní. Já jsem taky negativní, ale vsadil jsem, že vyhraje, protože mu jako držím palce a bojím se stále toho, že se to úplně nepovede. No. Já teda se přiznám, že tady začínám trošku otáčet, taky se toho děsím. Určitě se to lepší, ta situace. Ale přijde mi, že se lepší, ale to si nechejme na příště, až budeme probírat americké volby. Já jsem se ptala na tu sázku spíš konkrétně, protože sleduju ty sázkařské kurzy každý den i kvůli tomu, že oni se trošku hýbou podle toho trendu. Jsme si vsadili mezi sebou přáteli, ne, že bych šel. No ale ty sázkařské kurzy teda mimochodem jsou na Trumpa čím dál jako horší, jako ve smyslu pro něj lepší. Seděl jsem 200 korun a Boris Šťastný mi musel půjčit, protože jsem měl hotovost, takže tak a musím vrátit možná. Navíc pozor, když nevyhraju. Dobře, ale pojďme teda zpátky k tomu, že mě teda na jednu stranu mrzí, že nepojedeš na setkání republikánů, na druhou stranu je zase hezké pro nás Čechy, že jsi upřednostnil ty národní zájmy opět před těmi mezinárodními. Zpátky jenom k vám divákům. Já vás chci do toho malinko zapojit, protože jak jsem říkala na začátku tady toho tématu, který jsme s Filipem začali probírat, my máme takový malý jako dilema z toho, že vlastně teď se teda vrtáme hodně v té politice a hodně chodíme do toho evropského hlasování a do těch rezolucí a konkrétně jejich bodů a na stránky Evropské unie, už to je strašně jako složitý. A nám samozřejmě vždycky, když řešíme tady tyto věci a vyloženě to něčím neosvěžíme, typu já nevím, že třeba natáčíme z Europarlamentu, tak nám sice klesne nějakým způsobem sledovanost, klidně jako třeba i 50 až 70 tisíc, což je docela dost lidí, protože už to třeba nezajímá takový masy lidí, protože je to opravdu politický téma, je to jenom pro homopolitikus. Ale na druhou stranu pak ty komentáře jsou velmi relevantní. A vy, co se na to koukáte, a já děkuju všem těm třeba 100 tisícům lidí, co na nás koukáte téměř pokaždé, tak se to chválíte a píšete, že tohle vám nikdo jako doteď nevysvětlil a že konečně můžete sami už dohledávat na stránkách Europarlamentu, jak to vlastně, co bude, jak to bylo a tak podobně. A já bych možná chtěla zpětnou vazbu i od vás a i od vás, co vás to už třeba tolik nebaví, jak vlastně na to teď nahlížíte? Jestli jako se máme v té politice takhle do hloubky vrtat dál a furt jít hloub a hloub a hloub, nebo jestli třeba byste uvítali radši, abychom natáčeli spíš jednou za čas a shrnuli to nějakým způsobem. Budeme rádi moc za vaši zpětnou vazbu. A teď už pojďme k posledním pár komentářům. A to jednu, která se stala, myslím, že včera, v sobotu, myslím, že KDU ČSL mělo s ním, nebo možná to bylo už v pátek. KDU ČSL si volilo předsedu. Kandidoval tam třeba i Čunek, třeba i Výborný, Bělobrádek, třeba i Hladík, s kterým si mimochodem byl nedávno v debatě. A tam jsem si všimla, že máš nějaký jako vůdu vliv na ty lidi, s kterými jdeš do debaty, protože ty většinou skončí chvilku po tom, co jsou s tebou v debatě. Což teda znamená, že skončil i Hladík, ať KDU ČSL si
do čela svého předsednictví vybralo Výborného. Myslíš si, že lidovci nabrousili nože k dokončení své politické sebevraždy, anebo že naopak to je jako změna k lepšímu? Určitě to je změna k lepšímu, i když teda neúplně nějaká zásadní. Já jsem s panem ministrem Výborným jednal jednou a působil jako kompetentní člověk. Rozhodně on měl i poměrně úspěšného otce na naší politické scéně a myslím si, že jako určitě těm lidovcům jako prospívá. Proti fanatikovi Hladíkovi je to určitě rozumnější. Pan ministr Hladík je opravdu, to je něco šíleného. Já jsem s ním byl v Otázkách Václava Moravce a myslím si, že to pak i kolega Zdechovský poměrně dobře komentoval někde, jak to dopadlo, a jsem rád, že se povedlo tak nějak odhalit to, jak uvažují tady tyhle ty lidi. Já jsem osobně přál KDU, aby měli pana Čunka, protože to si myslím, že je kvalitní konzervativní člověk. To je podle mě tam jako osobnost, která by to mohla zachránit. Myslím si, že pan Výborný může mít nějaké své kvality, ale prostě rozhodně asi nebude tak výrazným a tak konzervativním kandidátem, který by vlastně jako odpovídal té voličské základně, což by mohl být pan Čunek. A bohužel ta strana, to je podobný jako Piráti, oni se prostě úplně oddálili od svých voličů, od svých myšlenek, od svých původních ideálů, a prostě ten pan Čunek mohl být někým, kdo to trošku vrací zpátky a kdo opravdu by měl tu sílu bouchnout do stolu a říct prostě takhle to nejde a musíme dělat věci, které jsou správné, a ne věci, které po nás chtějí kolegové z vlády, že jo, která je úplně nekompetentní a která opravdu je nejhorší vládou v naší historii. Takže já z toho mám radost, že tam hlavně jako ten pan ministr Hladík neuspěl. To je samozřejmě pro mě příjemný a myslím si, že už v několika stranách jsme takhle nasekali nepřímo trošičku paseku, že jsme jim odhalili trošičku ty jejich osobnosti. No ale KDU ČSL si zvolilo jako jednu z místopředsedkyní taky Moniku Žítkovou, což je mimochodem Miss Universe v minulých letech. To neznám. Jo, to neznáš. To zvláštní, znáš všechny, myslím. Ne. Já znám jenom ty, který znám trošku osobně. No tak třeba ten progresivní směr, že jo, třeba jim to bude fungovat. Každopádně ještě taková poslední otázka. Když teda zůstáváme... Ale to je už dlouho, co byla, ne? Ano, to je už dlouho. To já právě znám, protože to jsem to ještě sledovala. No, tak, to mi bylo snad nác. Tak to je zajímavé. Myslím, že ty jsi to taky musel sledovat. To musím zjistit. Jak to, ano, znám, počkej, já jsem řekl, že neznám. Blondýnka, to je byla nějaká zdravotnice. Ale to je už opravdu dlouho teda. To dlouho, no. Tak to je hezký, tak to jim gratuluju, to určitě aspoň. A poslední úplně otázku, to je dobře. Když zůstáváme na té jako české politické scéně. Jinak, aby to nevypadalo, nejsem příznivce lidovců. Já vím. Já to komentuju trošičku z nadsázky. Lidovci v průzkumech samozřejmě jako propadli úplně do zapomnění, dá se říct, ale... No ne, tak pracujeme na tom, aby neexistovali, že jo? Ano, tak uvidíme třeba to. Jako Piráti, STAN a lidovci by neměli existovat. ODS, Revival jsou motoristé sobě, takže ODSka vlastně už jsou. Vlastně ODS, TOP 09, KDU, oni, já doufám, že zůstanou v tom spolu a že všichni společně jednou budou mít 4,9%. A úplně poslední otázka, když zůstaneme u té národní politiky. Pan Babiš byl nedávno na CNN Prima News u paní Tománkové a ta se ho ptala na koalice, jestli teda, protože podle průzkumu Babiš má obrovský náskok, že ona ODS-kou tam už se jako neuvažuje skoro o ničem jiným, tak se ho ptala, jako s kým by teda ty koalice tvořil. No a Babiš nějak vždycky poslední dobou, když dostane v jakýmkoliv rozhovoru otázku, tak zmíní to tvé jméno a řekne jako něco ve smyslu, no já nevím, jestli ten pan Turek teda tady bude kandidovat nebo nebude, takže je o tom brzo mluvit. Tak já se tě možná tak jako úplně narovno zeptám, tak budeš tady teda kandidovat nebo nebudeš? Já se obávám, že jsem byl zvolen do Evropského parlamentu na 5 let a že prostě ty volby jsou za rok a něco. To znamená, vymýšlíme mechanismus, jak bychom s motoristi, protože já si myslím, že prostě Petr Macinka musí tu stranu, ty motoristé sobě opravdu jakoby přebudovat na velkou stranu, na čemž vím, že se pracuje, a já udělám všechno pro to, aby motoristé prostě uspěli. To je zásadní pro mě, protože já jsem v Europarlamentu, Robert Šlachta je v Senátu, takže já doufám, že teď je to hodně na Petrovi Macinkovi a samozřejmě, že to bude i na nás, aby jsme mu dali dostatečnou podporu. Ale neumím tu konkrétní podobu toho, jak to celé vznikne,
jakoby říkat. Je teda pravda, že občas po týdnu nebo po pár dnech při hlasování v Europarlamentu si říkám, co já tady dělám, jako to prostě tady nejde opravdu nic, jako já se musím vrátit do národní politiky a pojďme prostě opravdu jako hlasovat už o tom, ať to tady přestane existovat, jak to je, a pojďme to celý změnit. Ale je potřeba tam opravdu vybojovat jako faktické věci. Tohle jsou nějaké moje sny a prostě realita je taková, že Green Deal, zákaz aut a tohle se musí nejdřív přepracovat a do té doby já tam mám jako nekonečno práce. Jo. Migrační pakt. To jsou ale věci, kde já už opravdu uvažuju na hlas, že já kdybych byl národní politik, tak já bych řekl, že prostě vypovíme poslušnost. Že prostě abych řekl v Evropské, abych na radě řekl, jako prostě my migrační pakt, jako my chceme výjimku, nás se prostě netýká. Vypovídáme poslušnost, prostě ne. Zákaz výroby aut a registrace aut se spalovacími motory. Klidně si to hlasujte, jak chcete, protože jste prostě nemocní a chceme výjimku pro Českou republiku. Jinak prostě jako vypovídáme poslušnost, jako prostě. No a by to Evropský soud asi dost jako vracel, ale tak... No, jenomže ono se to dá domluvit jako ze zeměma, jako je Maďarsko, jako je Slovensko, jako je Polsko, jako je Francie, jako je Německo, že by bylo výhodné tohleto i pro ně. A myslím si, že do budoucna, že za následující měsíce a roky my uvidíme ještě opravdu jako brutální posuny, co se týče evropské politiky. Emmanuel Macron řekl, že Evropská unie za 2-3 roky nemusí existovat. Tohle to je věta, kterou by měli mít všichni eurohujeři, by to měli mít prostě na paměti. Všichni progresivističtí liberálové by měli mít na paměti, že oni zničili Evropskou unii a že její současná politika, současná legislativa a to, jak funguje Europarlament, jenom jako automat na odsouhlasení jakýkoliv kraviny, kterou napíše jakýkoliv fanatik, tak je něco, co nás žene do záhuby a my to buď prostě teď otočíme, ty následující měsíce a následující rok, dva, na půdě Evropského parlamentu, rada působí rozumněji, komise samozřejmě je protistátní, ta vždycky bude, no a tak ta komise se bude muset prostě bohužel řídit jako tím, co si řeknou ty národní státy a velmi tvrdě a pokud ne, tak tu poslušnost jednou někdo vypoví. A já si myslím, že se o tom prostě už dá začít mluvit, ještě se o tom nemluví, ale teď jsem to tak jako načal. Tak Filip načal vypovězení poslušnosti Evropské unii a tím to dneska pojďme uzavřít. Děkujeme vám za pozornost a pište prosím do komentářů. Naschledanou. Naschledanou.